Dobrý den, vítáme vás u našeho nového videa, které vás bude informovat o novinkách v knihovně Boskovice. Vzhledem k tomu, že kukačka už nežije, tak jsme si rozhodli, že každé středisko si může nebo nemusí svoje videa natáčet samo. Přejeme vám pěknou zábavu. Dětem od 7 do 11 let bych ráda doporučila knížku Fantastický pan Lišák. Jejím autorem je britský spisovatel Roald Dahl. Nejznámější jeho knížky jsou Obr dobr a Karlík a továrna na čokoládu. Fantastický pan Lišák je o tom, jak spokojená liščí rodina žije v noře pod starým stromem a pan Lišák zajišťuje obživu nekalým způsobem a každou noc se vydává k farmářům, Součkovi, Sukovi a Stýblovi pro obživu a krade mu kachny, husy, slepice. No ale jednoho dne tady těmto hamižným a zlým padouchům dojde trpělivost a rozhodnou se pana Lišáka zlikvidovat. To se jim na poprvé nepodaří, ustřelí mu jen kus ocásku, ale nedají si pokoj, vyrazí k noře podruhé a pokusí se pana Lišáka vykopat. A tady začíná zoufalý a napínavý boj lišek o přežití. A to, jak to s liškama dopadlo, si můžete přečíst sami. Jinak mohu říct jen to, že kniha byla také sfilmována a pěknými ilustracemi ji opatřil Quentin Blake. John Perkins pracoval pro americké tajné služby jako takzvaný lovec ekonomik, který měl za úkol finančně ovlivňovat cizí státy. V knize se dočtete o utajovaných amerických aktivitách v zahraničí. Knížku nechtěl v Americe skoro nikdo vydat, až se nakonec stala bestsellerem na Amazon.com a v žebříčku nejprodávanějších knih deníku The New York Times se držela na předních příčkách několik týdnů. Další knížku, kterou bych vám chtěl představit, je Kuchařka ze Svatojánu od autorky Evy Francové, což je česká foodblogerka a kuchařka. Jejíž blog byl natolik populární, že se rozhodla vydat tyto recepty knižně a v rychlém sledu následovaly další dvě knihy. Kniha vychází ze surovin, které jsou dostupné každému z nás. Často čerpá ze staročeských receptářů a jak vařením, tak celým svým stylem se vrací ke kořenům, přírodě a tradicím. Kuchařka je veganská a bezmasá. Najdete v ní celé spektrum receptů. Hlavní jídla podle ročních období, saláty, pečivo, pomazáky, moučníky a mnoho dalšího. Takže poslední knížku, kterou bych vám chtěl představit, je kniha pro dospělé. Je to kniha od Pavla Bryče a jmenuje se Muž bez ženy není člověk. Vypráví celkem klasický příběh o muži středního věku, který po rozvodu zůstane sám. Potká ho všechno, co by vás mohlo napadnout. Přijde o práci, začne pít a má kamaráda, se kterým zažívá různé šílené příhody. Kniha obsahuje i humor, což je důležitá součást takovéhohle typu společenského románu. A i když je to vážné téma, tak se prostě neutápí ve zbytečných depresích. Přes všechnu slotu, která hlavního hrdinu potká, můžeme krok za krokem i přes jeho občasná zaváhání sledovat zlepšení jeho stavu. Kniha končí nevšedním, typicky chlapským nápadem, který má ale skvělé terapeutické účinky jak na čtenáře, tak na hlavní postavu.